Nazár, že je Patragon, vítám vás u třetího dílu z Warcraftu za kampaň Elfů. Já vás opět vítám u dalšího pokračování a my máme před sebou kapitolu třetí Sargerasová hrobka. Doufám, že minulý díl jste si užili, když těch chyb tam bylo zase celkem dost. Dalo se to zahrát lépe, dalo se to zahrát snadněji, ale znáte mě už nějaký ten pátek a víte, že si vlastně většinou každou misi, každou kampaň dělám daleko složitější, než by opravdu měla být, ale co se dá dělat, jsem takovej, což bohužel je chyba, protože vy si potom trháte vlasy, ty vole. A já už ty zbývající vlasy, které ještě mám, tak už jako si prakticky už nemůžu nic trhat, jo. Ale to nevadí, hele, Patragunku v klidu, máme před sebou kapitolu třetí, snad si to užijete, já si to užiju taky, půjdeme pozvolna, fakt si budeme dávat záležet. A díky všem za komentáře a za rady. Jdeme na to. Mám z toho špatný pocit. No a mluvíš potichu, hele, mluvíš. Je to příliš velké ticho. Zdá se mi, jako bychom vcházeli do pasti. Musíme pokračovat, Najšo. Kdyby Illidan našel to, co hledá, ať je to cokoliv. Počkat, podívej. Tam! Uřvaná té žena, kurník. Zvláštní. Tohle jsou orkské runy. Zaznamenal je Gul'dan, když otevřel tuhle hrobku poprvé před 20 lety. Co říkají? Zjevně popisují jeho cestu do hlubin hrobky. Tyhle runy zřejmě zachycují minulost. Pospěšte, lupáci. Rozdělte se a prohledejte hlavní průchod. Musíme se dostat do komnaty oka dřív, než se probudí strážci hrobky. Bezpáteřní zbabělci. Řekl jsem pohyb. A kdyby mi tam mluvil nebo zařval takový dinosaurus. A teď Sargerasi se zmocním toho, co zbylo z tvé moci. A přinutím tenhle zatracený svět padnout na kolena. Těžko předvídat, co Gul'dan se svými posluhovači hodlal na tomhle odporném místě vyvolat. Musíme být ve střehu. No, nevím úplně, jestli se mnou budeš ve střehu, ale pokusím se alespoň bude o něco. Učiněno za dost. Jdeme na to. Takže jdeme tady takhle na sever. Pátrání po Illidanovi, nalez Illidana a Maiv musí přežít. Zlo bude potrestáno. Naznač mi další nemrtví orkové. Gul'dan je vede slepě. No, asi ani nebudu. No, můžeme. Oni stále trošku si ulehčíme pomoc. Za strážce! Ašal Teradas! Tak, nádhera, jdeme prozkoumat, jestli tady není nějaká slaninka. Už nelze čekat dál. Tak, něco tady je, to se podíváme za chvilku, jsme úplně zaskočený. Za spravedlnost! Runa štítu, OK. Je čas. OK. Čeká nás lov. Tak, jdeme. Illidan je na svobodě. Běž, ale. Jsi na taho. Čeká nás lov. Ale ty nějak dostáváš. Musíme si pospíšit. Tak, už nelze dál. Čekat dál. Ašal Teradas. Tak tebe si musím hlídat, abych po tebe nepřišel. To byla docela velká škoda ztratit hned jednu jako na začátku. Ale uctíváš, Gul'dan je tady, no výborně. Ztrácíme zbytečně čas. Nice. Tak. Potřebujete někdo healnout tady z vás, ženy? Trošku nám to něco hodilo a silnější lektvar many. Nice, budeme potřebovat. Jdeme dál. Už nelze čekat dál. Tady pokud se nepletu, nic nebude, nějaký úkoly jiný nejsou. Zlo takže tady by to mělo být naprosto krytý. A jdeme kupředu. Už nelze čekat dál. Už nelze čekat dál. Počkej. Musíme si pospíšit. Já si vás dám do dvojky. Ztrácíme zbytečně čas. V lovu tak, uspějeme. Co pak tady máme? Použijte teleportační schopnost, okej. Už nelze čekat dál. A máme tady knihu inteligence, ta se nám rozhodně bude hodit. Konec se blíží. A runa many. Tak, chvilku musíme počkat, než se zase budeme muset portnout zpátky. Dobře, děkuju. Já jsem chtěl ale zjistit, kurník. V lovu uspějeme.
Nápověda. Přepínat nabídku spojence, přepínat nabídku chat, ukončí Warcraft, rychlé uložení. Zapíná nabídku voleb. Kurník, není tady zjistit, zapíná nabídku typu. Ovládání hry, jo. Aha, píná tlačítka napojené na kartě jednotky. Levé tlačítko myši. Moment, já bych potřeboval, to jsem se mohl podívat ještě předtím teda, ale... Tak, tohle to je úplně... Tohle nezjistím. No, nevadí. Čeká nás. Tak, vy pojďte dopředu, vy pojďte. Je čas. Vraťte se zpět, smrtelníci! Sargerasovu hrobku nesmí nikdo znesvětit! Tak, střílej, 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 hlavně nepadni, hlavně nepadni. Pospíši. Inventář je. No, ale ona je prakticky mrtvá. Zlo bude potrestáno. Jsem meč bohyně. No, to jsem úplně skvěle nezahrál. Co tady to je? Plášť inteligence. Dobře. Ztrácíme zbytečně čas. Tak, střílejte, hlavně ať nemůže. Zrhej pryč. Lobu uspěje. Super, děkuju. Tak, tohle máme za sebou. Plášť inteligence, tohle už jako už jsem nad tím přemýšlel milionkrát. Co brát? Když dám inteligenci, přidává mi to manu. A obnovuje manu. Inteligence. Obratnost, obratnost tam mi zase zvedá co? Útočný, jasně, to by se nám docela šiklo. Nesení zvyšuje zásobu many hrdiny o 150 jednotek. Hele, já tohle to dám pryč. 480, tohle mi zase trošku zvedne. Je to možná škoda, ale co se dá dělat? Za strážce. Tak, tohle to vede úplně kam jinam než chceme, takže my pokračujeme dál. Konec se blíží. Tak, výborně, výborně, výborně. Tak, sejmeme tady ty holuby. Konec se blíží. Za spravedlnost. Kudy se dát? Co šípko zásad? Tak, jak jsou pod tím kopcem, tak vám to ukazuje, že minuli, že jo? Takže tohle je dobře si jako hezky posunout. Tak, musíme si tady pospíšit. Bude docela problém. Mí zvědi jsou připraveni. Ještě tak nějak jako vybavuju. Spravedlnosti bude učiněno zade. Je čas. Jo, dobrý hit. Ztrácíme zbytečně čas. Pryč, vypadni odsaď. Vypadni odsaď. Ty taky vypadni odsaď. Spravedlnosti bude učiněno za. Tohle by měli zvládnout. Dělej. Čeká nás lov. Jen tak tak tohle zvládli. Jen tak tak. Parádička. Už nelze čekat dál. Jdeme kupředu. Jdeme to tady trošku proskoumat, tady něco musí jednoznačně bejt. Tak, tohle by měla snad Majev zvládnout. Čeká nás lov. Tak, co tohle ještě? Pohyb formace, tohle to je přepnout zobrazení živočichů na zmenšené mapě, ukazatel jasně. Jo, to nepotřebujeme řešit. Dobrý. Musíme si pospíšit. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Ašal teradas. Dobrý, pohodička. Tohle bychom měli zvládnout. Ale potřebovali bychom někde nějaký healy. Si natahu. Musíme si pospíšit. Tak a tady se mi to nezdá, tam něco musí prostě bejt. Tam prostě nejde skočit, ty lobu uspějeme. Tak, hele. Příručka zdraví, je vidět, že ta škola k něčemu opravdu je.
Illidan je na svobodě. Čekaj, ale já si dobře vzpomínám, že tady něco by bylo. Už nelze čekat dál. Ne. Konec tak se nic. Blíží. Je čas. Tak, jdeme dál. Jdeme dál, potřebovali bychom nějaký hýlek, ale by se nám docela hodil. V lovu uspějeme. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Ne. Je zde pro, nutné provést průzkum, potrestáno. Jo. Tak ale tím, že tam vidíme úplný prdlajs, tak to bohužel je těžké. Tady jsme byli. Za spravedlnost! Ztrácíme zbytečně čas. Potřebujeme udržet tady ten počet hlavně, nesmíme nikde ztratit žádnou jednu. Konec se blíží. Zlo bude potrestáno. Tak, tohle vyřešíme. A šal terada! Vysekej to, ženy moje. Už nelze čekat dál. Kudy se dá? Dáveš trošku Uža. Dopředu. Pau! Super, nádhera. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Tak, stáhneme se, protože na tohle to jednoznačně nechci zapomenout. Zlo bude potrestáno. Tady by teoreticky něco mohlo být, tam se podíváme potom. V lovu uspěje. Tak, mana, tady zlo nic není, takže jdeme kupředu. Za spravedlnost. Super, zrušíme tady se snaťák. 14, 15, útok a zbroj 1. Okay. Illidan je na svobodě. Už nelze čekat dál. Tak, tady něco je nebo není? Není tady zlo vůbec nic, potrestáno. Takže jdeme zase kupředu. A runa léčení, super. A jdeme sejmout tady ty. Hezky. Je čas. Za strážce. Parádička. Lovu uspějeme. Jdeme kupředu. Čeká nás ho. Za spravedlnost. Už vypadáte na velký mamuty. Illidan je na svobodě. Runa léčení. Škoda, že to nemůžeme dát našim sestrám. By se nám strašně hodilo. Za strážce. Tak, mana, všechno možný. Já jsem říkal, že tady něco je. Už nelze čekat dál. A zlomek stínového orbu. To je část Guldanova orbu stínu. Musel se nějakou nešťastnou náhodou rozbít. Kdyby se nám podařilo najít chybějící díly, dokázali bychom jej znovu sestavit a využít ve svůj prospěch jeho moc. Bude muset dát pryč tu obratnost, no. Už nelze čekat dál. Tak, bereme. Tento artefakt... Orkská stínová rada naplněla zvláštní mocí, zvyšuje útočné číslo o 1. Dobře. Tak, my jsme říkali, že máme všechno, nebo tady ještě něco bylo? Já myslím, že tady nic nebude. Konec se blíží. Tak, pojď. Jdeme se podívat tady ještě v okolí, jestli něco není. Musíme teda nalíst 10 úlomků. Zlo momentálně máme 1 z 10. V lovu uspěje. Tady něco je nebo není? Je čas. Tak tady mi to úplně k ničemu, proč jsem naskákal. Konec se blíží. Nevíte někdo? Dobře, tak to je na prd. Dobrý, ale tohleto jsme si prozkoumali, tady by nemělo už nic bejt. Zlo bude potrestáno. Musíme si pospíšit. Případně, kdyby mi to přišlo nějaký divný, tak se vrátíme zpátky. Ale uvidíme, kolik seženeme, jo? Je možný, že zatím jsem nic nevynechal. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Za spravedlnost! Jsi na tahu. Kudy se dát? Zařídím se podle tebe. Pošlu další. Musíme si pospíšit. Předu. Konec se blíží. Jdeme nahoru. Už tak. Za tou stěnou slyším hlasy našich druhů. Kdybychom ji zničili, mohou se dostat ven a pomoci nám při lovu na Illidana. Aha, tak počkej. Vás budu chtít nechat zase na dvojce. Čeká nás. Tím pádem nejdřív, tady vím, že ještě něco je. Ztrácíme zbytečně čas. Pojď, mana. Škoda asi, že jsem si to nenechal, ten item, no, měl bych víc many. Je čas.
Tak, ale. Konec se blíží. Druhej, nádhera. Je čas. A tady, pokud se nepletu, už nic není. Nebo nevím o tom, že by tady něco mělo konec být. Konec se blíží. Je čas. Tady by nic nemělo být. Zlo bude potrestáno. Jako radši si to tady prozkoumám, jo. Už nelze jako nechci dál. Tady. Ne. V lovu uspějeme. Nelze ten cíl vlastně zaměřit. Už nelze čekat dál. Ale přestaň řvát, říkám, jak po tobě skočím jako želva. Ne, nejde. Zlo bude. Ale tady je prostě potrestáno. Strašná díra, já nevím, jestli tam něco fakt může být, nebo to taky schválně. V lovu uspějeme. Zlo tak, bude tady... potrestáno. Tady nic není. Konec se blíží. Dobře. Zlo bude potrestáno. Ne, tady jsou jenom kameny. V lovu uspějeme. Konec se blíží. Je čas. Jo, nejde. Dobře. Už nelze čekat dál. Kde to je? Kde to je? A, to je konec tady. Se super. Blíží. Naznač mi cestu. Takže to tam jdeme se tam už okamžitě vrátit, ať dál. Na to nezapomenu. Tady by nic nemělo být, pokud se nepletu. A tady. Uspějeme. Ne. Konec se blíží. Dobře, ale nejdřív uděláme tohleto, ať na to nezapomenu. To si zabereme jako první. Zlo bude potrestáno. Nádhera. Co to je zač? Vrhač slizů, 24 až 27 to. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Nádhera. Prsten ochrany. Otázka je, jestli se mi nevyplatí spíš tohle dá do pryč. Protože už já, když tohleto dám pryč, dál. Tak obrané číslo je vždycky super, jo. Přemýšlím nad tou manou, že bych ji šoupnul do pryč. Už nelze čekat dál. Mana, další orb, takže máme 3 z 10. V lovu a tady uspějeme. Už by nic konec nemělo se blíží. Bejt. Zlo bude potrestáno. Tady, už že by bylo něco na tom vrchu, dál. Ale to pochybuju. Tady teoreticky, jestli něco není. Zlo bude potrestáno. Ne, tam se prostě skákat nedá. Lovu uspějeme. A tady nevidím, co je. Konec se blíží. Je čas. Nevím, lovu tady asi uspějeme. Nic nebude. Kdybych náhodou na něco zapomněl, budu strašně konec moc rád, když mi to napíšete. V lovu uspějeme. Čeká nás lov. Kde mám udeřit? Ztrácíme zbytečně čas. Konec se blíží. Málem jsem dostal. Málem jsem dostal zase. Už nelze čekat dál. Tak, dobrý. V lovu tady uspějeme. Si myslím, že ta... Jo. Už nelze čekat dál. Super. Runa many. Uspějeme. Tady někde něco je nebo konec není? Se blíží. Ne, tady není vůbec nic, ale teoreticky... Ne. Zlo bude potrestáno. A tady? V lovu uspějeme. Tady taky evidentně nic není. Zlo dobře, bude dobře. Potrestáno. Ašal teradas! Dobrý, tak tohle to máme taky vyřešený. Ašal teradas! Už nelze čekat dál. Tak, 4 z 10. To už je moc pěkný. Už nelze a tady čekat by dál. Opět taky nemělo být nic, ale zlo myslím si potrestáno. To, nemusí to tak být. Už tady nelze čekat dál. Hele, a tady se zase něco dozvíme. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Je čas. Tady. Další Guldanovy symbol. Zajímavé.
vyprávějí pokračování příběhu o černokněžníkovi. Zatracení slabomyslní slabochové, už teď jste mrtví. Musím vytrvat. Samotná moje moc by měla stačit na... Ten smích, to jsi ty, Sargerasi? Tak ty se mi chceš vysmívat? No dobrá, uvidíme, kdo se bude smát poslední, démone, až se zmocním tvého planoucího oka. Znovu se zmiňoval o záhadném oku. Co by to mohlo být? Nějaký artefakt bez pochyby. Musí v něm být skryta úžasná démonická síla, že Kuldana tak lákala. Illidan samozřejmě je na svobodě. Já mám takové svrbení, uspějeme. Že bych taky chtěla něco vidět. Zlo bude potrestáno. Konec se blíží. Hele, už nelze čekat dál. Nemělo nic být. Myslím si to. Zlo bude potrestáno. Ale nikdy nevíte. Ale uvidíme časem, jestli už jsem něco zapomněl. Nelze čekat dál. Nebo uvidíme na konci spíš. Zastráž se. Tak nazdar, trošku si pomůžeme, ta mana je strašná. Strašně nám to bere, stovku za prostě takovýhle hit. Kde mám udeřit? Bezpáně je volna. A musím. Si pospíši. Tak, nádhera. No, ty jak dostáváš. Ztrácíme zbytečně. Se mi jaksi nelíbí. Globu uspějeme. Tak, tady si myslím taky, potrestáno. Že by nemělo nic být. V lovu uspějeme. Konec se blíží. Počkej, skválně zkusem. Ne. Sem. Taky ne. Už dobře. Nelze čekat dál. Máme 4 z 10, no to úplně moc není. Kniha inteligence. Konec se blíží. Bereme a jdeme kupředu. Je čas. Illidan je na svobodě. Co je tohle? To je socha Ašary, dávné významné královny. Vedla kdysi náš lid do záhuby, když se paktovala se Sargerasem a jeho plamenou legií. Jen nevzpomínám si, že by měla někdy ocas. Vypadá spíš jako nak, než jako jedna z nás. Měli tihle bídní plazy nějaký důvod, aby naši královnu uctívali? Nemám zdání, Naisho. Ale z jejího obrazu mě mrazí v kostech. Musíme si pospíšit. Za strážce! Už nelze čekat dál. Jsem v tvých rukách. Jsem důru, nespím. Spravedlnosti bude učiněno. Kde mám pryč. Jsem důru, padni pryč. Musíme si pospíšit. Jak mohu poslouchat? Jsem na stráži. Ztrácíme zbytečně čas. Vyskoč své čání. Kde mám udeřit? Jsem v tvých rukách. Jsem důru, nespím. Ano, dora. Illidan je... Tak, to jsme nějakým způsobem zvládli. Není to nic teda úplně světobornýho, ale... Alteradas! Máš časy, tak? Zvědi jsou připravené. Musíme si pospíšit. Super. Jdeme dál. V lovu uspějeme. Tak, teď otázka, jestli tady prostě něco je, nebo ne. Tady čas. Ani prd. Tady. Ani prd. V lovu uspějeme. Tak, já jdu trošku zase dopředu. Jestli tady něco zjistím. Zlo bude potrestáno. Kde mám bude? Spravedlnosti bude učiněno za dne. Zastrážce! Jsem v tvých rukách. Ztrácíme zbytečně čas. Máš časy, tak? A musím. Napíši něco jiného. Je čas. Je čas, no já vím, že je čas. Zničte tu stěnu, aby se k nám mohli přidat naši druhové za ní. Jdeme na to. Udělám stěny krátký proces. Byl zahájen. Musíme si pospíšit. Tak, konec ale... se blíží.
Tyhle to jsou zvuky, zase, co to tam je potrestáno. Za spravedlnost! Náš čas je tak. Cesta je volná. Lých ruka. Ztrácíme zbytečně čas. Jsem na místě. Vypadni, odsaď. Mé čekání skončilo. Super. Musíme si pospíšit. Tak máme manu. Je tady něco v rohu nebo není? Je čas. Tady je tohle, ale já úplně nevím, jestli se tady dá někam portovat nebo ne. Takhle to vypadá, že to nejde. Což je zvláštní, protože tam je takový tunílek. Ne, tady taky nic. Je čas. Ale možná tady. Konec se blíží. Je čas. Tak, co pak to tady máme? K lovu uspějem. Illidan je na svobodě. Vypadně. Máš časy. Do žůru nespím. Cesta je volná. Hlavně neumře. Hlavně neumře. Půjdu. Super. Vypadně. Máš časy. Jsem v tvých rukách. Illidan je na svobodě. Teď jsem selek. Jsem na stráži. Ztrácíme zbytečně čas. Tak, runa obnovení, runa many. My potřebujeme životy. Jsi na tahu. Illidan je na svobodě. Tak, super. Zlo bude potrestáno. A vás sem pošlu, bereme je taky. Čas. Ještě vy vlastně máte. Dobrý, takže tohle to máme vyřešený. Už nelze čekat dál. Tady něco je nebo čas. Není. Vypadá to, že tady není ani stará mrkev. Už nelze čekat dál. A tady. Kurni, kde jsou nějaký ty úlomky? Je čas. Ne, tady... Tady vůbec nic. Zlo bude potrestáno. Konec se blíží. Ne. Zlo ale jo, už vím, kde je jeden. Je čas. Si to tak nějak vybavuju, aspoň trošku. Zlo bude potrestáno. Že to není vidět. Je čas. Tady vím, že nějaký zlo jeden byl. Zlo bude potrestáno. Možná až to tady nějak víc otevřeme. Lovu uspějeme. Už nelze čekat dál. Tak pojď nahoru. Za spravedlnost. A šal teda dát. Jsem tvý tak pojď. Spravedlnosti bude učiněno tak. Střílejte, střílejte, zapte to hlavně. Když se přepade nějaké problémy, Illidan je na svobodě. Oj, balzám. Čeká nás moc. Tak, a místo čeho je dám zase. No ono, když si to vezmu, tak ono mi to zvedne inteligenci. Ale zlepšuje obnovu many. O 6. Konec se blíží. Jako teoreticky já vůbec nepotřebuju ten plášť. Už nelze takže čekat to nám dál. Pryč, tak něco málo to dá pryč. Balzám si vezmu. Konec se blíží. A zlo bude potrestáno. Že bych si došel. Do čeho bych to mohl dát? Tohle to určitě pryč dát nemůžeme. Silnější lektuar many si zatím necháme. Obrané číslo si myslím, že vždycky se vyplatí. Takže tady necháme plášť zatím, no. 525, ale to je hodně málo. Když bych tohle dal pryč, kolik to odebere? Docela dost. Je čas. Kouzelnickou robu si nechám. Konec se blíží. No, ta je dobrá. Takže bych dal pryč tohle. Už nelze čekat plus dál. 4, tohle plus 10. Tohle. Je čas. No, to mě asi úplně nevytrhne, teda si myslím. Zlo a 6 plus 1, 6 plus 3. Možná to jako znát je, no, kurník. Uvidíme, když tak se sem vrátíme. Lovu uspějeme. Takže já ten balzám určitě jako brzo vyndám. Za spravedlnost. Tak, tady nic není, škoda. Zlo bude potrestáno. Hele. Konec se blíží. Je tady něco? Yes. A šal teda das. Zlo bude potrestáno. 5 z 10. To je moc pěkné, ale... Je to stejně málo. Uspějeme.
A já vím, že něco už bylo kurník tady. Už nelze čekat dál. Proč já se tam teď Konec nedostanu? Konec se blíží. Jako já vím, už že to tam je. Už nelze čekat dál. V lobu jako nedělám srandu. Konec Kurník, se jak blíží. To mám otevřít, aby to tady bylo? Já vím, že už nelze čekat dál. Ale to je kravina. No, zlo bude potrestáno. Jdeme vymlátit tady ty blbej. V lovu uspějeme. Kudy se dát? Jsi na tahu. Byli jsme přepadeni? Nalezneme spravedlnost. Jsem na místě. Pojď. Musíme si pospíšit. Jde na budete. I hned máš čas jiná. Své čání. Spravedlnost si bude učiněno za den. Za spravedlnost. Jsem zlý. Je čas. Máš čas jiná. Tam jde. A mě neumře. Čeká nás. Kde mám bude náš čas? Jsem na stráži. Musíme si pospíšit. Nějaké problémy? Vypadni. S potěšením. Ilidan je na svobodu. Kde mám bude? Ne. Tak super. Uspějeme. Ale tohle je blbost, protože já se tam nedostanu. To je hodně blbý. Konec tohle je hodně blíží. Blbý. Kurník, já vím, že to bylo... Už nelze čekat já dál. Já vím, že ten šestý byl tady. Zlo bude potrestáno. To je potom blbý, no, když se tam nemůžu portovat, jo. To je jako... Konec se blíží. A já nemám jak to odhalit. Je čas. A já vím, že to tady kurník Himmel, nebo jedině počkat na to, až obě období dne jinak, ale já myslím, že tady asi nic není. Konec se blíží. V lovu uspějeme. Je ne, čas. Já tam prostě nedostanu. Mění se čas, nemění. Už nelze čekat dál. Já se sem budu muset vrátit, protože vím, že to tam je někde. Uspějeme. Ilidan je na svobodě. Už nelze čekat dál. Jsem v tvých rukách. A můžem se vzůru nezbým. Ano, dole. Čeká nás noc. Co by se stříleli třeba, co by to? Máš čas jiná. Jsem zlý. Pohoda. Musíme si pospíšit. Zlo bude potrestáno. Za strážce. Ztrácíme zbytečně čas. Tak, tohle musíme zabít. Konec se blíží. Tak, a co teď? Čas je stejný. To je blbý tohle. Protože vím, že v zádech už mám prostě... Už nelze čekat dál. Zbytečně Konec jeden se ork. Blíží. Co by mě zajímalo, jak vy se tam dostáváte, když prostě mě to tam nejde. Je čas. Konec se blíží. Nepletu si to, ne. V lovu uspějeme. Si prostě myslím, že si to nepletu. Už nelze čekat dál. Že to je tady. A já tam chci... Je nutné... A počkej. Nalezneme spravedlnost. Já jsem blbec. Budu poctěna. Zkus. Jak si přeješ? Tohle mi asi k ničemu, je to tak?
Tady neuvidím, že jo? Počkej. Tady někde nějaký strom je, nebo není? Jistě. Tak se stane. Za Elu. Tady ne. Jistě. Tady taky ne. A tady strom je nějaký. Tak se stane. Ne. Takže jedině zkusit tohle, ale pochybuju, že to půjde. Jo. Musíme si pospíšit. Konec se blíží. Lítám tady týden, tyvo. Týden. Měsíc svítí. Jak dlouho to trvá? Docela dlouho. Tady žádný strom není. Je možný, že někde je něco tady? Já myslím, že ale úplně ne. Ale zkusit sem. Illidan je na svobodě. Je čas. Tady už by nic nemělo být, jo. Ale měl jsem pravdu, ten orb tam prostě byl. Takže utíkej. Možná tady něco bude, ale nejsem si úplně jist. V lovu uspějeme. Zlo bude potrestáno. Tak, super. Možná tady něco, no. Že bychom tady zkusili odhalit, ale... já si tě ještě vezmu. Nalezneme spravedlnost. Pojď mi to tady hodit. Jak si přeješ. Jo. Jak mohu posmířit bohyni? Výborně. Dělej. Oběž. Ztrácíme zbytečně čas. Okej. Tam by něco mělo být. Konec se blíží. Ale těžko říct, jestli to tady bude nebo ne. Za strážce. Za spravedlnost. Jo, je. Nice, zlo 7 z 10. Výborně. Výborně. Že mě to nenapadlo, kurník, já jsem takový hloupáček. Konec se blíží. A nebo loupáček. To je těžko uvěřitelný. Už tak, nelze čekat co pak tady dál. Máme dál? To je krása. Je čas. Ale já to čas zkusím má. Udělat takhle. Illidan je na sobě. Jak mohu posílit? Druhá. Cesta je volná. V lovu uspějeme. Jsem v tvých rukách. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Držíš mi tam někoho. Za strážce. Já ti dám, že to tam budeš držet. Už nelze tak, čekat tohle dál. Máme, ale málem jste mi umřeli, takže na to si musím dávat pozor. Zkusím, jestli náhodou ještě něco tady není, ale já myslím, že úplně ne. Už nelze čekat dál. Tak, vezmeme si balzám. Musíme si pospíšit. A já si jdu pro ten plášť. A nebo pro něco. Plášť asi vezmem. Se zkus uzdravit, ty si tady vyčkej. Já si to možná uložím, budu trošku podvádět, ale... Co se dá dělat? Hele, ono to tam drží dlouho, ale... Myslíte, že jsem něco zapomněl někde? Nebo ne? Když tak se vrátím. Tak, vem si to. Pod zpátky. A tady podle mě nic se není, co bych si tak nějak otevřel tady. Ne. Nemělo by být. Už nelze čekat tak, dál. Uložíme paťásek, už jsem si to takhle tady připravil. Jsem vzhůru, nespím. Tak pojď. Zlo bude potrestán. Tady by nic být nemělo, ale když tak už víme, čím si to otevří, kurník. Je čas. Jsem tam na tom ztratil mládí. Už si došla dost daleko, malá strážkyně. Jenže vaše pyšná elfská spravedlnost tu nemá žádné zastání. Co ty můžeš vědět o nás, či naší spravedlnosti, nagijská čarodějnice? My přece drahoušku kdysi bývali temnými elfy. Byli jsme ažařenými vyvolenými, urozenými, kteří zmizeli pod nemilosrdnou hladinou moře, když nás všechny pohltila studna věčnosti. To není možné. Prokletí a přeměnění. 10 000 let jsme čekali na to, až budeme moci znovu zaujmout své místo ve světě. A teď
S pomocí Lorda Illidana se nám to může podařit. Dokud já budu dýchat, tak ne. Tvá odvaha je sice chválihodná, ale stejně ti nepomůže. Tak. Vy pojďte sem. Kde mám udeřit? Vyslov své přání. Pojď. Nějaké problémy? Nalezneme spravedlnost. Pojď. Vzhůru? Pojď. Nespíš. Máš čas. Udělám to. Ano, vzhůru. Nespíš. A tak. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Kde mám udeřit? Čeká nás loď. Jsem v tvých rukách. Máš čas vypadat? Musíme si pospíšit. Jsem vzhůru. Vypadni. Nespím. Vypadni. Jsem v tvých rukách. Kde mám udeřit? Cesta je volná. Jsem vzhůru. Nespím. Mířím do černého. Tak super, hele, zvládli jsme to. Meč bohy Lidan je doufám. Kde mám udeřit? Dobrý, ty se zachránil. Nalezneme spravedlnost. Ztrácíme zbytečně čas. Runa money, nice. Konec se blíží. Tak, a teď otázka, jestli tady je někde. V lovu uspějeme. Konec se nějakej blíží. Erb. Už nelze čekat dál. Nelze čekat dál, jo, říkáš. V lovu uspějeme. No hele, máme 7 z 10, to znamená, že tady někde něco dál musí být. Tak vyběžte dopředu. Illidan je na svobodě. Tady nemám ani na jaký strom, bych to tady položil. Je čas. Měsíc svítí nějaké na problém nevinné stejně. Tak, hele. Ano, kde mám udeřit? I hned. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Illidan je na svobodě. Sinata! Naznač mi, kudy se dá. Čeká nás moc. Jsem vzhůru, nespím, cesta je volná. Jsem na stráži, spravedlnosti bude učiněno za to. Málem to umřelo. Čeká nás lov. Fuj, to byl humus. Dobrý, takže konec tohle máme, já si vezmu už tebe pro jistotu. Zničte tu stěnu, strach, aby se k nám mohli přidat naši druhové za ní. Možná si to i uložím. Tak, dobrovolný úkol čas jsme měli splněn. To je dobře. Tak, ty je pojď sem, začni to mydlit. Ty mezi tím se posun někam sem. A strom tady není žádný. Ani. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Tak, zapovala. Začni to mydlit. Super, ještě jeden. Mládě hydry. Tak, kde by mohly být? Sud nic, sud dvě nic, bedny jedna nic, bedna dvě nic. OK, děkuju. Ale tady něco by mohlo být. Už nelze čekat dál. Nice, 8 z 10. Zastrážce. Je čas. Tak. Skoč. V lovu tady někde něco je nebo není. Vypadá je to, že čas zatím ne. Tohle to si hodíme pod jedničku. V lovu uspějeme. A vyleč prosím tě. Přísahala se, ztrácíme zbytečně čas. Čeká nás lov. Tak, super. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Ten v tvých rukách. Musíme si pospíšit. Mé čekání skončilo. Čeká nás moc. Jsem meč pohodně. Tak trošku jí pomož. Ten v tvých rukách. Jsem vzhůru. Nespím. Kde mám udeřit? Tak jíl trošku. Trošku jim tady použijeme ještě nějaký kouzla. Výborně, pokračuj. Yes. Silnější uzdravení, to se tady šoupnu. Tak, máme tady někde, hele, proč vás nepoužívám? Tady by nic být nemělo, tohle to jsme si zabrali. Teoreticky tady, ale nemám to jak odkrýt. Tady jsme nic neviděli, snad dva orby už někde seženu. Tak, ty se trošku vrať zpátky, za mnou, pojď. Za spravedlnost.
pokračuj. Jsem připraven. Kudy se dá? Jsem výzruka. Jsem vzůru. Nespím. Pohodička, pohodička, pohodička. A uložíme si to pro jistotu. Čeká na moho. Tak, uložit, paťásek, dobrý, tohle máme vyřešený. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Tak, je tady někde něco, tady je horší. Jak mohu posloužit? Česný, já mám někde něco vždycky jakoby použít, ale ono to jako není docela jednoduchý. Jako kam já to tady můžu hodit? Prakticky nikam. Jistě. Ztrácíme zbytečně čas. Kde mám udeřit? Kde máš udeřit, těžký říct, já potřebuji hlavně, aby se přežil. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Silnější runa, ztrácíme zbytečně pojďte, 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 pojďte. Už nelze čekat dál. Tak nádherná práce. Je čas. Máš čas, Jika. I hned. Cesta je volná. Upadni. Spravedlnosti bude učiněno tady. A šal, teda dá! Nemůžu tam kliknout na to. Zlo bude potrestáno. Dobrý. Konec se blíží. Dobrý, zvládli jsme to. Nádhera. V lovu uspějeme. Tak. A co jsem tak někde... Tohle na prd. Zlo bude potrestáno. Tohle je na prd, pane stavitel, protože tady by teoreticky, pokud si dobře vzpomínám, tak nelze čekat dál. Ale já to nemám jak otevřít. Čeká nás lov. Zlo bude potrestáno. Tak, moment. Podívej, paní, další Guldanovy symboly. Ano. Zdá se, jako kdyby se v Guldanově rukopisu odráželo vzrůstající zoufalství. To je ve mně, to zoufalství. Přepade. Stráže mi. Já umírám. Kdyby mě mí služebníci neopustili, mohl jsem se zmocnit oka a... K čertu s tebou, Sargerasi. Já nebudu poražen stejně jako ty. Já jsem Guldan. Já jsem stělesněním temnoty. To nemůže být konec. Takhle ne. Tak, hele, musíme přijít na to, protože... Tak až jsem se dostal. Runy tady mizí. Ani se nechci domýšlet, jaké hrůze musel Guldan v posledních okamžicích čelit. 8 z 10. Je čas! Kurník, já si pamatuju, nebo co něco si vybavu. Je to bylo u fontány. Teď záleží, zlo jaký. Zlo bude potrestáno. Konec se blíží. Ale tady by nemělo být nic, pokud si dobře vzpomínám. Uspějeme. Ani zase tady není strom, ke kterému bych to dal. Hele, podíváme se sem. Kde mám udeřit? Vy pojďte ano, sem, dole. Ale tebe... Jak mohu tebe si tady nechám, pohyma. Protože to se mi nezdá. Jak si přeješ, budu poctěna. Ztrácíme zbytečně čas. Ale tady něco je. Zlo bude potrestáno. Mana, ok. Už nelze čekat dál. Jo, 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 vidím to, vidím to. Zlo bude potrestáno. Yes. Už nelze čekat dál. Ještě jeden, máme to. Takže pokud to klapne, splníme i ty, ten dobrovolný orbu. A to my chceme. Zlo bude potrestáno. Tak, ještě skočím tady. Zbytečná mana, Patragonku, zbytečná mana, no nic. Už nelze čekat dál. Tady nic není. Tady by ale něco mohlo být. Že by už tady to bylo. Ne. Ne. Konec se blíží.
Tady dole něco možná. Je čas. Půjdeme na druhou stranu. Tady už by něco ještě mohlo být. Čekat dál. Jo. Zlobu uspěje. Ano, pěkně. Zlo bude potrestáno. Konečně. Poslední část orbu stínů. Teď pomocí Guldanova vlastního artefaktu zjistíme, co se jemu samotnému nepodařilo. Super. Dobrovolný úkol splněn, takže máme dva splněný. Už nelze čekat dál. Konec se blíží. Už nelze čekat dál. Hele, uzdravení. Zlo bude potrestáno. A když bych vás sem poslal, hele, vezmu tebe. Jsem připraven. Jsem vzhůru, nespím. Pojďte sem dolů. Čeká nás. Možná to na vás bude pasovat, ne? Ne. V lovu uspěje. Kamenný žeton, to mi berem. Co to je? Je čas. Jo. Konec moment, se blíží. Ale já zkusím, Manu ještě mám. Pokud si dobře vybavu, tak tady jsou. Je čas. Zlo bude zkusíme takhle vyprudit, trošku vyhypovat. Konec se blíží. Je čas. Tak, pojď tam znova. Lobu uspěje. Dobrý, vypadni. Zlo bude potrestáno. Ještě jednou. Lobu nádhera a vypadni. Už nelze čekat dál. Super. Čas. Tak, tohle jsme si trošku usnadnili. Kde mám udeřit? I hned. Vypadni odsaď pryč. Měsíc svítí na viníky i nevinné stejně. Musíme si pospíšit. A já nebudu mít zase tohle, já nebudu mít ani Manu zase. Už nelze čekat dál. Dobře, počkáme si chvilku. Je čas. Máš čas, je krátký. Jsem vzhůru. Tak, hele, ty jsi plnej, takže ti pomůžu. Máš čas, je krátký. Nalezneme spravedlnost. Vezmu si tebe, tam je to běsnění. Konec se blíží. Musíme si pospíšit. Tak. Už nelze čekat dál. Tak. Kde mám udeřit? Zemři, bezvěrče. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Jsem v tvých rukách. Máš čas. Illidan je na svobodě. Zásoba Manny je vyčerpána. Já nemám Manu. Kde mám udeřit? Cesta je volná. Dobrý. Dobrý. Zastrážce. Jsem vzhůru. Nespím. Yes. Ztrácíme zbytečně čas. Tak, jdeme dál. Za touto branou slyším temný šepot. Mohl by to být Illidan a jeho služebníci. Čas. Tak, hlavní úkol splněn. Co se bude dít teď? Tak, strážkyně Shadowsong, konečně se ti to podařilo. Věděl jsem, že to dokážeš. Je toho mnoho, za co budeš pikat, Illidane. Vsadím tě znovu do žaláře. Naivita se k tobě nehodí. Když jsem pohltil moc Guldanovy lebky, přešly na mě i jeho vzpomínky. Mm-hmm. Zvláště na toto místo a temnou odměnu, po které prahl. Ano, Sargerasova moc. Chtěl bys ji uzmout pro sebe. Taková moc je mimo můj dosah, malá strážkyně. Ale to... Sargerasovo oko obsahuje veškerou sílu, kterou potřebuji, abych zbavil tento ubohý svět svých nepřátel, a to jednou provždy. Jaká to ironie, že právě ty budeš první obětí. To těžko, ale... Jsi šílený. Samota může mít takové následky. Teď po dlouhých staletích, kdy jste mě drželi spoutaného v řetězech a v temnotě, je jen přirozené, že vás na oplátku spálím na prach. Sakra! Musím na
najít Shando Stormrage a varovat ho před zradou jeho brata. Má moc nedovolit, ale obávám se, že pro vás ostatní není cesta zpět. Jdi, paní. Nech božské světlo pozařuje tvoji. Nikdy na vás nezapomenu, sestry. Budete pomstěny, to přísahám. Teď musím najít cestu pryč z téhle prokleté hrobky, než ji zaplaví moře. Konec. Mě zajímalo, jak on uprch. Zlo bude potrestáno. Musíme se vrátit zpátky. Konec se blíží. Už nelze čekat dál. Je čas. Pryč. Zlo bude potrestáno. Je čas. Vypadni. Už nelze čekat dál. Za spravedlnost. Ty krásu. Lobu. Vypadni, tady se to bitkaří. Konec se blíží. Zlo bude potrestáno. Tak, tohle máme, zdrháme pryč. Už nelze čekat dál. Je čas. Už nelze čekat dál. Pohodička, uzdravení si bereme. Konec se blíží. Tak, letím. Je čas. Vrhej. Už nelze čekat dál. Ale to stihneme, minutu ještě, pojď. Konec se blíží. Zlo bude potrestáno. Hej, pojď. V lobu uspěje. Už nelze čekat dál. Zlo bude potrestáno. Dobrý, cajk. Konec se blíží. Je čas. Super, pojď, runa štítu, bereme, zdrháme pryč. Už nelze vypadni. Tak, 46. V lobu uspěje. Kam jsem šel? Konec se blíží. Vypadni. Už nelze čekat dál. Konec se blíží. 33 vteřin, pojď. Je čas. Konec se blíží. Jo, je to tam. Sargeresova hrobka, hlavní úkol splněn. Už nelze nice. Čekat dál. Fuuu. Nice. Tak, tady můžete vidět zase přehled. Jednotky, hrdinové, suroviny. Trvalo nám to trošku díl, ale zase jsme splnili to, co jsme potřebovali a museli splnit, takže i všechny dobrovolné úkoly. My máme před sebou kapitolu 4. Zrádcův hněv, ale to si necháme zase na příště. Já doufám, že dnešní díl vás bavil, že se vám to líbilo, i tento klidnej dýchánek, který jsme měli na 58 minut. Tak snad se vám to líbilo a uvidíme se zase u dalšího dílu. Ahoj!